To je čurák. Tak to moc nejde. Mě zajímalo, proč když honíš. Často, jak nás že se... natáčí, kámo. Čá? No, to... Dopověz tu otázku, ne? Ale... Trošku to no jasný. Fuj, já nechutím tohle. A má to docela jako dobré grafiku. Dobrý grafiku. Dobrý grafiku. Je taky dobrý grafik, Vojto. Fakt? No to je dobrý grafik. Pornhonič? Ty zdrhej radši. No přesně, to natáčím. Fuj, to je hnus. Čím na to? Čím na to? To je nechutný. Čau? Spíš před ním. Pojď to máš tu z toho prdel. Máme ještě Pojď mi podržím motor znovu. Drž to tady. No přijmu ty kokote! Jakou kopřivu? Pojď sem! Je to dement, vole. Drž to. On to nepochopí prostě. Blondýn, no. Dement, co toto? Už se ti postavil stát? Ne. Akorát špek, co? Ty jsi nebyl. Ale tobě se staví, vole. Ne, mě ne, vole. Jo, jenom to slyšíš. Určitě, vole. Kam, abych to nemohl. A že tobě se staví prdel, ty debila. Tobě se staví komín mezi kopci, viď? Ne, mezi Velehorami. Co jo, vole.